koleji chvilku. No, tam potom vyjíždíme do řečiště. No, nejdu na plnej plyn, ale. Aha, to je hezké, vole. Co? To je hezké. Tam hodně přidali, ty vole, na tu prdel. Kap 61. Jsou těžké, že? Je to rozmrdání. Ale dobrý. Já se snažím neubírat. To je plynule. Myslím, že to je efektivní. Kopáky, jo, dobrý, no. Jo. To je pěkné, jo. Ještě bude pár dunek a... Do tankovačky, jo? Yes. Jo, tam. Jezdí auto nějaký. Bugina, vole. To jsou oni. Ne. Kdo oni? O ty, co jsme předjeli. Ne. To jiná. To je další. To je dokonce třístovka, vole. Asi.
skálu, vole. Je vynervovaný. Je tam trvání. Jo. Jo. Je to tady, vole. Pojď. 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 Pojď, ohmatej to všechno.